Petr Kareš má za sebou téměř 20 let v ringu. Stal se dokonce i mistrem světa. Veřejnost ho zná také jako bývalého promotera MMA organizace. Když vstupuji do ringu, tak cítím vášeň, obavy, vzrušení. Soustředím se na soupeře, koncentraci. Alex Cverna je už dlouho známou tváří bojové scény a v minulosti právě pod Petrem Karešem v organizaci působil. Já nevím, že mám nějakého soupeře, to prostě je to člověk jako každý druhý. Nyní se role obrací. Dřív dával zápas Kareš Cvernovi, teď ho nabídl Cverna Karešovi. Hlavně, ať tam přijde a ať hlavně neběhá, ať neutíká. Ten hozenou rukavici přijal a po dvou letech se objeví opět v ringu. Cítím k němu respekt a motivaci ho porazit. Poprvé se představí v ringu jako soupeř. A myslím si, že Alex po tom zápasu bude hodně utahaný. Tomu KO je hodně blízko. Já KO nedostanu. Můžeš ukázat lidem, co za ty leta jsi se naučil a můžeš mě vypnout v tom boxerském zápase. Ukaž jim to. Ale já tam budu a budu hrozně tvrdý v bráně. Trénuji, protože já si tam jdu pro zápas a výkon večera. Kareš versus Cverna. Souboj veteránů už 3.6. v Bratislavě na Fight Night Challenge.